Vítejte ve Vrchní Orlici. Na mapě byste jméno této vesnice hledali marně. I když tady svého času žili až 400 obyvatel, tak se dochoval jen kostel svatého Jana Nepomuckého uprostřed horské krajiny, na hraniční čáře Polska, kousek odsud pramení divoká Orlice. Říká se tomu Genius Loci. Tenhle kostel je ze začátku 18. století. Postavil ho Karel Rein, který se o pár let později zabil při stavbě o poznání většího kostela v sousedním Neratově. Dnes je tady patrný zub času. Co šlo, tak zloději a vandalové rozkradli. Okna jsou vymlácená, stropy se propadají. Kostel drží jen díky nadšení zdejších dobrovolníků. Prolívá vítr prostě skrze rozbitý okna a lítá tam listě. Já si sednu a rozjímám a modlím se Prostě je to silné místo, je to tady produchovněli, promodlený, prostě ty lidi, kteří tady žili kdysi, hodně toho uměli, jak jsem říkal, z těch řemesel a umění. Architektonicky je kostel jednolodní stavba s půlkruhovým presbytářem z východní strany a věž ze západní strany. Kolem je dnes schátralý hřbitov, schválně zarostlý travou, aby nelákal zloděje kamene. Sousední obci Bartošovici je kostel a z druhé strany Neratov, takže tyto dva kostely jsou navštěvovaný a tento uprostřed takový zapomenutý. Za zmínku stojí i to, že kostel si v roce 2006 vybrali filmaři. Přímo tady v interiérech kostela se natáčely některé scény slavného filmu režiséra Jiřího Mencla Obsluhoval jsem anglického krále. Proč je tady všechno tak opuštěný? Tohle byla německá vesnice. Filmaři si tehdy kostel upravili a na zdi dokonce nakreslili tyto malby. Jedna taková zajímavost, ta perlička, dostal jsem popis kostela od památkářů s tím, že je od roku 2012 zařazený do kulturních památek a tam popisují ty malby jako vliv gotiky na baroko, takže jsem se docela smál teda. Bohoslužby se tady konají jen jednou za rok, jinak je kostel svatého Jana Nepomuckého stále přístupný veřejnosti. Každý sem může přijít, modlit se nebo jen přemýšlet. Vrchní Orlice má svoji energii.